Není to úplně, aby si to kluci užili, ale je to určitá forma zpestření toho našeho tréninku a loni jsme udělali tady velmi dobrou zkušenost, ať už s trenérem, nebo tady vůbec s tím prostorem. A myslím si, že vzhledem k našemu úpolovnímu sportu v podstatě je to velmi dobrý funkční trénink a proto jsme velmi rádi, že se nám teďko podařilo tyhle si tréninky domluvit dvakrát, třikrát, že se sem minimálně hráči podívají a zpestří si takovou tu trochu monotónní samozřejmě přípravu a myslím si, že to pro ně bude velmi dobrý. Jo, je to skvělý zpestření té přípravy. Trošku vypadneme od toho stereotypu běhání a posiloven a Mady nám to dělá pestrý tady, takže já si myslím, že super věc do přípravy. Úplně parádně, to přesně mě naplňuje, baví mě to. Tady ten styl letní, myslím si, že je to velké zpestření pro nás a vidíme, jak opravdu náročné to mají například jiné sporty, jako jsou zápasníci. Ale jeli jsme víceméně takový fyzický trénink, MMA, co jezdí ode mě zápasníci z klubu, takže nic extra jakoby techniky nebo nějaké věci, co se týče taktiky, ale jeli jsme opravdu tu fyziku, tu fyzičku. Dělali jsme dneska test na vesle kilometrovej, takže máme nějaké srovnání třeba s mojima zápasníkama, kolik jezdí, takže jsme máme nějaký prvotní čas, tak třeba příště, když se tady potkáme, tak budeme vědět, jak jsou na tom.